Zdravím všechny posluchače, tak vás vítám u dalšího videa cestovatelského. Nacházím se v Třemešné ve Slezsku. Nevím, jestli to bude vidět. Dneska se svezem u Skoroschodkou, jednou z posledních úskokovinných tratí tady v republice. Půjdeme na zámek ve Slezských Hrudoticích a bude to fajn. Takže jdeme na to. Tak, my jsme na zámku ve Slezských Hrudoticích. Přijeli jsme sem úzkokolejkou, takže pokud nemáte auto, můžete přijet úzkokolejkou, je to velice zajímavá věc. Co se týče zámku, najdete ho, jak jsem říkal, ve Slezských Hrudoticích, je to v Osoblažském výběžku. No a co se týče prohlídek, tak jsou tady opravdu laciné, protože děti tady zaplatí 20 korun, dospělí 40. Prohlídka je zhruba na hodinu a my se jí za chvíli zúčastníme. Tak, my jsme si teď v Hrudoticích zašli i na jídlo. I v tak malé obci mají restauraci, je to asi dáno tím zámkem. Ta restaurace se jmenuje Dobré bydlo, od zámku je asi tak 3 minuty chůze. Jídlo dobré, výběr není bohužel tak velký, ale samozřejmě tady v tom koutě asi je nesmysl dělat nějaké výběry, takže já myslím, že v pořádku. No a to je tady úplně super, je, že když si chcete rád obědové menu, to znamená jídlo a polívku, tak vás to vyjde na 69 korun. Takže doporučuji.